Jste starý muž, který uvažuje v měřítku států a národů. Nic takového neexistuje. Nejsou Rusové, nejsou Arabové, není třetí svět, není západ. Je pouze jen jediný holistický systém systému. Jedno ohromné, provázané, integrující, různorodé, mnohonárodní celosvětové panství dolarů. Naftodolarů, elektrodolarů, multidolarů, všech těch marek, rublů, liber, jenů a šekelů. Tento mezinárodní systém peněz určuje celistvost života na naší planetě. To je přirozený stav dnešních věcí. Vy jste na té své malé obrazovce a kážete o Americe a demokracii. Není žádná Amerika, ani není demokracie. Je jen pouze IBM a ITT, AT&T, a DuPont, Dow, Union Carbide a Exxon. Tohle jsou státy dnešního světa. Již nežijeme ve světě států a ideologií, pane Bíle. Svět je teď množina korporací. Neúprosně ovládaných neměnnými zákony trhu.